Come? Oppure la foto mia mamma. Eduardo, ho paura se. E tu la stra... Opovaž se, no opovaž, buď drzej. Trefit do hlavy, ha? No zkus. Trefí. Já. Aspoň no e, Elizabet. Trefí. Trefí. No podívej, on fakt jde. Ne, popřepí, ne. To je co? Emmental. Moje geny. Ne, to nejsou moje geny. No určitě. No jo, jo. Eduarde! Uděláš mi díru do toho kurník šopa!